A já zdravím lidi u dalšího multiple let's play ze Skylandu. Zase se nacházím na polském serveru a divíte se, proč není video z gamerova serveru. Protože dneska jsem prostě hrál Annihilation, natáčím a prostě začíná lagy, prostě jsem šel a začalo se mi to lagovat, takže jsem se rozhodl, že si zahrajem druhý díl s PvP pistoletami, takže připojuju se tam. Tak, tolik stejků. Počkej, jak to už nemám granát. Jak to už nemám granát? Jak ty granát? Kolik máme peněz? 120, takže jsme akorát tak přesně měli, ale ne... já jsem si připojil na špatnou tu, ale nevadí, já ho dobiju. Upej. Cigošu, neutíkej. Ty díš se, co ty? Čekej, ty hajzle. Trošku to mělo vymakané. No ne, vole, to ne. Zbytku, vole? Mě si nemyslí, jo? Já nenechám. Já jdu spawn. Ne! Ne! Jak se na mě mohl portnout? Cigoš. Já jsem totiž šel i na špatnou arénu. Ale čekejte, my se ještě dáme 2 killy. Ať. Jsme smutní. Tento díl už natáčím po druhé, protože ten první, co jsem natáčel, tak ten byl tak hlasitý, ty vole, tam nešlo ani pořádně slyšet, takže jsem si musel sumit zvukando. Píčo, jsem se lek. Ty cigáne. Já jsem se tak lekl, ty vole, hej. Tak butově jsem se lekl, ty vole. Hej, jo, já si dám kill. A teď si nešinu TNTčka. Bude se leknu, ty vole. Já mám 31 lékárníček někde. Pojď bitku, vole, bitku. Co si za cigána, ty máš železný meč, to si lama. Tady dámy a pánové, lama. Lama de pandile, vole. Jsem že zase prdel, tady nikdo zase není. Jak to, že tady nikdo není, jaký? Buď, halo, kdo tady je, halo. Nikdo se neozývá, škoda. Já ti dám ty VIPčku, že tady budeš. Co to, vole? Co bylo? Ty vole, Tak to je. Tím mečem to dokáže prostě rychle toto, ty vole. Je to cikán. To je na jedničku. Koukneme se na jedničku, ukaž. Tady myslím ani nikdo nebude, tady docela hodně Poláků. Jinak Čecha jsem nepotkal. Ale tady asi nikdo nebude. Proč tu nikdo není? Do ryti. Jdem spawn, jdem na dvojky. Tady nikdo není. Jdem do dvojky a dej. Tyjo, zdá se mi to, nebo? Jo, je tam. Zdar, borče. Prý, zdar, borče, jenom puf. On o tom granátu nevěděl. Prý,
si jaký ciguješ, vole? Ty vole, tady vás je. Rychle nahoru, rychle nahoru. Ne, ještě. Sestřelím ho. Sestřelím ho. Jste sračky si na pistolem a pojď nabídku s tímto. Tak ty vole, ještě pistole do mě tady s tím mečem, tak ty vole, to pěkně lamský, vole. Ach jo. Ne, prostě já jsem zase špatně klikal na ten tlačítko. A ne, počkejte, já se kolik budu natáčím. Natáčím 6 minut a 10 sekund. Takže OK. Vole, to si bereš to, vole, teď ti jde, co? Tak, ježiši, ty než to ta pistol se nabíje, vole. Ježišmarja. Víš to, vezmem si našu pušku, vole, a jdem na ně, vole. Tady stojí moc. Diamantová helma, no ona to nebude diamantová helma, to jakože... Zostalo podobrané, mám ještě, myslím, že... kolik tu mám ještě 30 peněz? 60, OK. Stav mýho konta je 60. Co je ty šatky? Kde mám tu střovačku? Já ho nevidím. Tak já ho neviděl. Co to bylo? Ty vole, čuráka jednoho. Pěkný, no. Já ho ani neviděl a prostě mě to střeloval. A to mám nahodně. Já si teda zvýším, no. Tady tento hajzl mě zabil. Pojď sem, vole. Ty dostaneš, ty zmrtku. Sem, vole. Nebudu... Jak to prošel? Zas ty zvuky, kurva, skurvený náhlad. No, vole. Kdeže, vole? Že, vole? Jak to, že nemůžu do nich? Zmrde, vstipný, vole, s TNTčkem, vole. To jak jako? Ty vole, toto s tím už. Tak nic lidi, já si s vámi loučím u tohoto videa. Dejte, když po případě like a odběr, že uvidíte mou další tvorbu videa a like, že no, se sami loučím a ty zvuky mobile. A já se sami loučím a ahoj.